Nazdar, člověče, já jsem Majer. A ty jsi co? No, ty jsi asi nějaký inteligentní Majer, ne? Stojím v bance za přepážkou, vypadám jako pokladník, tak co asi jsem? Že by víla Amalka. Ty jsi taky vtipnej, jak moje trejky. Abych ti nepolechtal bránit si vidlemi, ty šibale. Ano jo, tak se hned nerozčiluj. Koukám, že tu máš frontu. Ale to nic, to jsou jenom sourozenci Mackové. Oni neumějí číst. Už tu čekají asi rok. Aha. Zdar pokladníku, půjčuješ peníze? Jo, podle důvěryhodnosti zákazníka od 1000 do 10 000 tvrdých amerických dolarů. Ha, tak mi něco přihraj. Sorry hochu, ale jak jsem říkal, půjčujeme podle důvěryhodnosti. Tebe bych od pohledu typoval na 0,5 centu. A takhle drobný tady nevedeme. Cože? Co si to dovoluješ? Já jsem přece hrdina Majer. No dych jo, Ale nedělej drahoty a půjč mi pár doláčů. tobě. Tak si trhni nohou. Kterou? Zadní ty vemeno. Řekni mi, co víš o člověku jménem Jednooký dingo. Jednooký dingo? To je můj nejlepší zákazník. Už si to budu půjčit 327krát. A kolikrát ti už něco vrátil? Moment, to budu muset spočítat. Plus 3, pak, jak to bylo, tehdy, a potom o Vánoci, jo, už to mám, ani jednou. Ty jsi ale číslo pokladníku. Veď, Tak já jdu dál. jdi. Zrovna teď není o čem mluvit. To je moc fajn. Není o čem mluvit. Proměnil jsem se v šikovnou knihu. Fajn. To jsou střepy? Co to je takhle udělaný? Tak, provádím pixel hunting, jestli někde něco není. Že to může být něco na nich, že jo? Špatný. Ven z města. Air condition. To je do města. Komín. Slám, aha, dobře. To je buď velká sekera, nebo... Sakra, to je sekera. No, tak buď grafici u téhle obrazovky dokonale zvolí perspektivu, nebo tady bydlí nějaký obr. Tohle mě úplně dostalo. Tam nedošáhnu. A doktor říkal, že když nepřestanu chlastat, už víc nevyrostu. Takže už nikdy víc nevyrostu. Jo. Nečekal jsem, že to bude fungovat. Když sláma. Počkat, tady s tím se dá promluvit, to bych si to asi měl savenout. Takže při čemkoliv ta hra může prostě se rozhodnout, že chcipne. Natáhne vačkory jako někdo druhý. A já jsem to uložil úplně blbě. Haló? Co pak, cizinče? Nebo cizinko? Já přes to okno poměrně blbě vidím, že? Já jsem Majer, Honza Majer. Tedy cizinka. Usměvavá cizinka. No hele, klid, možná mě vážně vidíš blbě. Tedy věz, že jsem chlap jak hora. No, to bychom si rozuměli. Já jsem také docela vyrostl. Ostatně tuším, že jsem si venku zapomněl klobouk. Můžeš si ho nasadit a zjistit tak, jsi-li stejně veliký jako já. No, jak se vlastně do takový chajdy vůbec vejdeš? A kdo jsi, medvěd? Je tak docela, že jmenuji se Jake. I když medvěd mi občas také říkají. Každopádně tě vítám v našem městě, nebo spíše za naším městem, neboť můj domek je, jak bych to řekl, posledním stavením této výspy. No sláva, můžeš se vyhrabat z té svý chajdy, ať si můžeme slušně popovídat.
No, to asi nepůjde. Já totiž již poměrně dlouho nevylézám ven, abych zabránil jistým konfliktům. Jakým konfliktům? No tak jednou se mi stalo, že se jeden posmíval mé výšce. Já jsem totiž opravdu vyrostl a nějak mě to asi po 4 hodinách přestalo bavit, tak jsem mu jednou vrazil a A on to už nerozchodil. no, ne tak doslova. On spíš odletěl trochu stranou a tak nějak vletěl do zdi hospody a zřejmě byla stavba špatně zajištěna, takže budova poněkud spadla No, to je skvělý. a jak padala, tak sebou strhla i vedlejší stojící kostel. A šerifovu kancelář, několik roků, Kolik? asi 31, ale nevím to přesně. No, když tomu připočtu to vězení, kuželnu a 3 kurníky, tak musím uznat, že občané měli docela důvod k jistému rozčení, Teda ty jsi ale číslo. že? To nic, tak nevylejzej, jestli nechceš. Konec konců si můžeme popovídat takhle. Jistě. No jo, ty máš asi se svojí vejškou problémy, ale já mám větší. Co? Problém. Si představ, že hledám jednookého dinga. Ale hledám ho proto, abych mu něco sebral. Dobrý, ne? No, tak to je poměrně velký problém. Skoro bych řekl, že hodně velký. O co jde? Vlastně mě vysílejí indiáni. Hatana Palaty, znáš je? Jo, znám Orlí Děbera. Občas jsem zamedituje na kafe. Tak právě ten mě jsem vyvolal z budoucnosti To je mu podobné. a chce, abych pro něj našel drahokam, co jim dingo šlohnul. Purpurového salamandra? Jo, Sakra. to pak. Doufal jsem, že už o něm neuslyším. Proto ho také šerif Emanuel dal k Hatana Paltu, aby ho nikdo nenašel. Zvlášť ne Dingo nebo Mexičané. Proč ne Mexičané? Oni, Mexičané, si na něj také dělají zálusk a jsou přesvědčení, že jim po právu patří. A co je to vlastně zač ten salamandr? Proč po něm všichni jdou? No, tak tohle nikdo neví. Původně patřil právě minulému šerifovi Emanuelovi. Dingo Emanuela zastřelil a přiznám se, že nevím, jestli z tradice zastřelil zatím každého šerifa, nebo kvůli salamandrovi. Každopádně kámen u něj nenašel. Není divu, že Emanuel ho ukryl k indiánům. Ale k čemu je? Je tu snad žlučníkový kámen Abrahama Lincolna? Nebo proč je tak důležitý? To opravdu nevím. Říkalo se něco o pokladu šerifa Bena a možná s ním má kámen něco společného. Má možná léčivé účinky, jak tvrdí indiáni. Možná je to jenom hezký šutr. Kdo ví, To je fakt zajímavý. že? Prosím tě, Jakeu, mám drobný problém. Já se potřebuji dostat do bordelu. Proč? Co? Proč se tam potřebuješ dostat? No tak, vedu tady pátrání, tak jsem si myslel, že... Jo, už chápu, že si trochu odpočineš. No, ne tak docela, ale to je fuk. Každopádně se tam nemůžu dostat. Chtějí po mně nějaký heslo. No jistě, tam se nedostaneš. Musel bys totiž znát heslo. Možná bys to neuhod, ale to se ti snažím zhruba 10 minut vysvětlit. Co? Že neznám to heslo. Ach tak, ale to je hodně sprosté heslo. Už ti bylo 37, Proč? Nebylo. tak to ti ho nemohu říct. Pokud nedosáhneš plnoletosti, tak Tak u vás se dospívá v 37. no jistě, všude se dospívá v 37, ne? Já mám občas pocit, že v naší zemi by se našli i puberťáci, kterým táhne na 70, ale řekneš mi to heslo? Neřeknu, ale mohu ti ho pošeptat. Tak dělej. Pojď blíž. Fíha, až takhle sprostý. To ještě není celé. Tak to je fakt síla. A vrchol toho je... Dost dobrý, no fajn. Já jim to řeknu, díky. Není zač. Až budeš něco potřebovat, že? Zase se zastav. Možná si to uložit, a ještě tam byla jedna dialogová možnost. LL1B místo LP 11B, dobře? To je.